Místě naši celotáborovky, tudíž půjdou sice poslední na odměny, ale věřte, že tam jsou krásné odměny. Se umístil čtvrtý pokračujeme dál. Na devátém, taky krásném místě, i čtvrtý oddíl Tichounko. Ze 404 body skončil oddíl číslo 7. Šesté místo a oddíl, který je o dvojky kousek, získal 569,5, je na šestém místě oddíl číslo 1. Na pátém místě získalo táborovku 628,5 bodů. Je o oddíl číslo 8. Bramboru, což znamená čtvrté místo. 686 bodů. Krásný 686 bodů. Máme brambory? Brambory. Brambory je devátý oddíl. Máme tady bronz. Zůstává nám 6, 5, 3. A na třetím místě krásný 800 bodů. Skvělé výkony každý den. Skvělé hry. Tak a já poprosím pátý oddíl a třetí oddíl, aby udělali krok dopředu. Pojďte. Ještě. Už je sice fanfára, ale ještě pořád nevíme, kdo vyhrál. Bylo to hodně těsné. O kolik? To mě zajímá. Zas tak těsné to nebylo. A... Není, já jsem to slyšel. A pozor. Uděláme to jednoduše. Zobojíš mu nás ručima? Ne, pocem. Ten, kdo vyhrál celou táborovku, toho ruku zvedl. Naši. Co? Všichni.